den. Dobrý den, jen dál. Dobrý den. A jdeme na to, kam to bude? Dolů, pak doleva. Ulice. Kam to bude? U balvanu. U balvanu, no jo. Hele, Gurána, Guráně se dá, jedem k balvanu. 1 500 vám dám, chlapi, když mi řeknete, co bývá pod svícnem. To má. Jaká? Největší. Přesně. Dobrý hoši, dobrý začátek. Dobrý začátek, talentovaný kucí. Když vložíte do slova kompot jedno písmeno, získáte organické, zahrádkářské, kvalitní hnojivo. Tak kompost. Kompost. Tak mohl to být komplot taky a to je něco úplně jiného. Mě napadne. Kdo je to kopilot? Můžu se radit chvíli? Nebo... To se musíte naopak. Podle mě Druhý pilot. Druhý pilot, jestli to můžeme... No ten druhý pilot. Druhý pilot. Řeknu druhý pilot. Je to ten druhý pilot. Ano, je to správně, je to ten druhý pilot, kopilot 1500. Výborně. Ve větě máme 2 dcery a 1 syna. Je ukryto jedno zvířátko. Medvěd. Medvěd. Má Máme medvěd do dcery. Ano, medvěd. Hezký. To jsme se Těžký zapotili. medvěd. Dobrý, ale je tam, medvěd. je No, tam. dobrá. Tak, kdo pak je to Greenhorn? Zelenáč. Greenhorn. No a co je pro něj specifické, nebo? No on byl jako na tom Greenhorni byli na divokém západě, se říkalo. Komu se říká, že je Začátečníků Greenhorn? dneska, A nováčků. začátečník, Tak, to je no. důležité. Jo, 2 500, pánové, co děláte? Začni. Já dělám marketing. Marketing? Já dělám na kvalitě. Na kvalitě? a já dělám nástrojaře. Kdo se stal nástupcem na rakouském trůnu po sebevraždě korunního prince Rudolfa? Jako následník, jo. No, Ferdinand d'Este. Já bych taky řekl Ferdinand. Kdo jiný? Si myslím, to byl, to byl následník, ne? Já bych řekl, že jo. Pak ho zabili v Sarajevu, ne? Jako následníka trůnu. Já bych řekl Dobře. Ferdinand d'Este. Si myslím, Jdeme že do toho. snad už tam jiný pak nebyl ještě. Jdeme do Ferdinand d'Este. Jasně. Chlapi, to bylo jednoduchý. je to tak. 3 500, pánové. Chytrý. Německo-polské hranici se často říká podle 2 řek, které ji určují. Jak se jí říká? Odra tam asi bude. Odranisa. Odrani se. Jdeme do toho. Německo-polské, ano. Ano, Tak říkáme Odranisa. Odranisa. To je správně. Ano, pánové, ve filmu Marečku, podejte mi pero, se v dětské roli objevila jedna dětská legendární filmová hvězda v roli žáčka Matuly. Kdo to byl? Ten Tomáš Holý, Holý. ne? Tam přišel přeci. Tomáš Holý, ještě Tomáš- se ho ptal, jak se ano. jmenuje, Matula. Ano, Tomáš Holý. Tomáš Holý. Byl to Tomáš Holý, jeho strýc pracoval na filmu jako rekvizitář a přivedl tam tehdy 8letého Tomáše Holého a celý štáb z něj byl úplně nadšen. Kdo byl ředitelem Chicagského symfonického orchestru? Byl to český dirigent. Bylo to v Chicagu. Rafael Kubelík. Tak to řekni. Počkejte, a nebyl to, ještě- nebyl to v Chicagu, nebyl to ten Dvořák? Dvořák, nebo... Chlapi, já netuším tohle. Dvořák, Nevím, jestli ale dirigoval. Dvořák byl v Byl v Americe. Americe, v New York. Ale kolik máme těch? Můžeme udělat 2 chyby, že? To chybí. Máte 3 životy, chlapi, můžete tak udělat to- krásný 2 chyby bez Tak to chyby. řekni. Tak to nápad. Tak Rafael Kubelík. Antonín Dvořák se v Americe taky něco nadirigoval, ale Rafael Kubelík, to je to jméno, které jsem chtěl slyšet. Jo. Chicago. Tak dirigent. výborně. Pánové, vynikající. Finis coronat opus. Latinské rčení, které já bych velmi nutně tady v Jablonci na něco potřeboval přeložit do češtiny. To nevím, latinsky nevím, ale bude něco, Finis cíle, coronat něco takového nebude to. Plus nějaká Finis, skladba. finis je cíl nebo něco konec, ne? no. Nebo něco takového. Cesta může být cíl, Jo. nevím. No, člověče. Opus, Dobrý nápad. tam zkusíme zavolat. Já bych ještě nevolal. Ještě pořád jednou chybu. Jo. Si můžeme dovolit. Ale Finis, tahle, jak říkáš, dobrý nápad. Finis něco, bude jako finish, No. cíl. cíl. Opus, co je opus? Zkusíme to, Aleši. Taky to. I cesta může být cíl. Může, já s váma souhlasím, cesta může být cíl, ale v tomto případě to není tak. Finis coronat
opus znamená konec, korunuje dílo. Finis coronat opus. Kolik letních olympijských her se až do této doby konalo na území Austrálie? Sydney. Melbourne. Melbourne. Asi nebylo v Melbourne dvakrát, nebylo. Nebylo. Já bych taky řekl, že 2. V jiném městě nebylo, Brisbane, Canberra, nic nebylo. Ne. Teď bylo Sydney, to bylo poprvé a bylo asi Melbourne, No. někde 70. Dáme 2. Dáme 2 nebo budeme volat? Ještě můžeme jednu chybu udělat. Dáme 2. Dáme 2. Tak dáme 2. Dvoje. Pardon. Jo. V Sydney byli, to si pamatujeme všichni. Ano. To bylo v roce 2000. A v roce 1956 byli v Melbourne. Takže je to správně. A je to tak. Žádný jiný letní olympijské hry tam zatím nebyly. Vy máte 8,5 tisíce. Pánové, který český dramatik napsal hry Pražský Flamendr nebo Paličova dcera? Ty jo, Jo, pane bože. telefon. Hezká Nojma nebo něco takového. Ale můžeme zavolat? Jasný, Zavoláme. jasně. Peťovi. Zavolám kamarádovi Peťovi. Tak voláme. Ahoj Peťo, prosím tě, máme prosbu, jsme v televizním taxíku a potřebujeme poradit. Kdo je autorem knížky nebo děl divadelních her Paličova dcera a pražský Flamendr. Já si myslím, že ty jo. Dobře, Tyl. tak dáváme Tyla. Dobrý, tak Jirko, Děkuju, děkujeme. ahoj. Čau. Tak, s Kajetánem jste neprohloupili, pochopitelně je to tak. Výborný, pánové, 10,5 tisíce, jsme na místě. Co pěkný. Já bych vám mohl nabídnout ale 21. Jo, double se nabízí, je to krásná volba, můžete to zdvojnásobit. 21 tisíc byste mohli nadělat z toho, co jste nahádali. No teď, když ještě jednu otázečku byste dokázali zodpovědět správně. Když na ně odpovíte ale špatně, tak vám nedám nic. Ale zase berte faktor, že jste sem nastupovali s prázdnou, takže vlastně jako kdyby se ten taxík neodehrál, jo? Dobře. No, Tak. jsem takový hravej, ale Já si nevím, myslím, mě- že už máme balík, dobrý. Já Mně je to líto. to už je, Kdyby to byla trojka, tak bych do toho šel. večeře, že? Pár piveček. Já bych to takhle nechal. Já asi. bych to taky takhle nechal. Jako můžem... Takže já už jsem tady zbytečný, takže 2 řekli, že to necháme. Co? Tak to necháme. Dobrá, tak to necháme. Tak to necháme. Fakt, budeme Tak hrát. jako radši jo. Zatím jsme měli štěstí, ale Ale pak nám ji řeknete, takže jo, určitě. Jo, řeknu. Budeme naštvaný. Jo. Hele, dobrý, 10,5, já to odpočítám. Tam teda, hura. Víte, co já vám tu otázečku dám hned, než vám dám ty peníze. Už to nebude za peníze, za tyhle ty, jo, ale jenom tak mírných stírnix. Podle románu kterého spisovatele byl natočen český film Katapult? katapult. No hoši, dobře jsme udělali. Dobrý tak. Dobrý, já To nevím. teda Tahle nemám čepka? vůbec. Tak vy byste řekl čapka, vy. Já bych neřekl. Něco byste řekl. Něco zkus, ale ne. Typ. No, typovačku dáme. Románu. Já netuším. Něco střel. Tak mě napadl taky ten čapek, ale jako... Já vůbec nevím. Ještě Hrabal by mě napadl. Nevím. To ne. Netuším, Tak opravdu... Nebylo to ani podle Čapka, nebylo to ani podle Hrabala, bylo to podle Párala. Pára. Ano, Vladimír Páral, stejnojmenný román, Katapult. dobře, Pánové, jsem to tady máte 10,5, je to vaše. Mějte Děkujem. se hezky, okoukejte se a vyskočte ven do Jablonských ulic. Mějte se krásně a díky, taky. nashledanou. Naschle. Ať se vám daří. Vám taky. Jasný. Super. Tak se mějte. Taky se mějte pěkně. No, radosti jsme dneska, myslím, udělali dost. Vy se mějte pěkně, no a já se jdu uložit někam do Jablonce do lesa, spát, události začínají na jedničce za malou chvilku. Mějte se fajn.